Čau lidi, já vás všechny zdravím. Moje jméno je Jordy a vítám vás u mého dalšího videa. Dnes si řekneme něco o top třech případech vlčích dětí. V tomto videu padne strašně hodně cizích jmen a názvů měst, které neumím pořádně vyslovit. Takže se za to předem omlouvám. U jednotlivých částí vždy bude někde text, jména nebo města, o kterých se zrovna budu bavit. Ještě než začneme, chtěl bych vás poprosit, abyste mi hodili follow na osobní profil na Instagramu. Nezapomněli mi dát odber se zvonkem, aby vám nic neuteklo. A pokud byste mi chtěli vyjádřit podporu ještě jinak, tak sdílejte screen tohoto videa ve stories a označte mě tam. Budu za to velmi vděčný. Teď už se jdeme pustit na video Top 3 případy vlčích dětí. O vlčích dětech slyšel skoro každý, ať už jde o Romula a Rema, dvojčata, která podle pověsti založila slavné italské město Řím nebo Mauglího, malého hrdinu z knihy džunglí, anglického spisovatele Rodiarda Kiplinga, jenž byl vychován vlčí smečkou. V mytologii různých národů i v moderní literatuře se vyskytuje mnoho příběhů o dětech, které byly vychovány divokými zvířaty. Nenechte se však zmílit, rozhodně se nejedná jen o bajné pověsti. Vlčí děti opravdu existují a možná byste byli překvapeni, kolik takových případů je zdokumentováno. O třech z nich si dnes něco řekneme. Josef Chlapec známý jako divoký chlapec z Evronu, byl vlčí chlapec, který část svého dětství prožil v lese. Byl v Kone ve Francii objeven a chycen třemi lovci koncem roku 1798. Chlapec nemluvil a ani nejevil známky, že by rozuměl lidské řeči. Byl svěřen staré ženě v nedaleké vesnici, odkud však po několika dnech utekl do hor, přičemž na sobě měl pouze tričko. Noci trávil na opuštěných místech, zatímco ve dne se odvažoval k lidem blíže. V červenci 1799 byl znovu zadržen, ale podařilo se mu uprchnout zpět do divočiny, kde byl občas viděn místními lidmi. Na počátku roku 1800 se začal potulovat po lesích v okolí San Cernin sur Rens, přičemž chůze po dvou byla to jediné, co jej odlišovalo od zvířat. 9. ledna 1800 byl znovu odchycen místním koželuhem. První, kdo si jej převzal, byl vzdělaný místní komisař Konstant Sant i Steve, který dospěl k závěru, že chlapec je vlčí dítě, které většinu života muselo prožít v lese. Chlapec chycený v San Cernin sur Rens byl totiž stotožněn s chlapcem, který se objevil o 6 měsíců předtím v jižně odtud. Místní policie pak po dvou dnech chlapce převezla do syročince v San Afrik, kde zůstal téměř měsíc. Chlapec neuměl mluvit, pouze vydával skřeky a nechodil na toaletu. Odmítal také nosit oblečení. Když jej oblékali, šaty ze sebe v zápětí strál a také nechtěl spát v posteli. Nepřijímal žádné běžné jídlo víma brambor. Během času, kdy se o něho starali v San Afrik mu vybrali jméno Joseph, nicméně toto jméno nebylo nikdy úředně potvrzeno. Ze siročince se dvakrát pokusil o útěk a bylo velmi obtížné jej dopadnout. V pozdějších letech žil se svou opatrovatelkou paní Guerinovou nedaleko Národního institutu pro huhoně. Paní Guerinova na chlapce pobírala státní penzi. Zemřel roku 1828 v zapomnění. Není známo, jaké byly poslední roky jeho života. Ani žádné záznamy, které by dokumentovaly okolnosti jeho smrti či místo, kde byl pohřben. Amala a Kamala jako první vlčí děti byly do učebnic sociologie zapsány dvě dívky, Amala a Kamala. Ty objevil v indickém lese misionář Joseph Singh roku 1920. Vzal je do domova pro opuštěné děti, jež v Indii zřídil a začal se dívkám plně věnovat. V následujících letech si vedl Singh Deník, který zveřejnil v roce 1942 antropolog Fomo Zing. Psycholog Arnold Gezel si prohlédl manuskript a byl tak ohromen, že tato fakta zpracoval do vlastní knihy. Amala měla podle odhadů kolem tří let a Kamala sedm až osm. Dívky se zásadně pohybovaly po čtyřech, Kolena a lokty měly pokryté hrubými mozoly. Nedokázali se postavit, nevěděli jak použít ruce k úchopu předmětů, byli schopni požít jen syrové maso a neuměli mluvit. Považovali sami sebe za vlčata a mala po několika měsících v izolaci zemřela. Byla nešťastná a velmi trpěla. Často vyla a dokonce se uvažovalo o tom, zda by jí nebylo lépe mezi vlky. Několikrát se pokusila utéct a ze spaní často vrčela. Kamala žila v siročinci dalších 9 let. V deníku jejich zachránce je například zaznamenána příhoda, kdy v roce 1922 pozorovali, že Kamala našla mrtvé kůře a okamžitě s ním běžela do křoví, kde ho snědla. Když později vylezla ven, vysela jí ještě střeva z pusy. Před svou smrtí se dokázala pohybovat po dvou a měla slovní zásobu o 40 slovech. Oksana Malaja Jeden z největších šoků přišel v roce 1991, kdy byla na Ukrajině objevena Oksana Malé, dcera dvou těžce závislých alkoholiků, již rodiče v jejich třech letech zanechali na pospás na zahradě. Útočiště si nalezla mezi divokými psy. Stejně jako ostatní vlčí děti, nebyla schopná mluvit a pohybovala se pouze po čtyřech. Poté, co dívku objevil po dlouhých pěti letech soused a kontaktovala příslušné úřady, se snesla na ukrajinský systém celosvětová vlna kritiky. Oksana vítala sociální pracovnice veselým štěkotem a neměla žádné sociální návyky. Oksana Malé má dnes 32 let a žije na Ukrajině poklidným životem. Po letech speciální výuky znovu jedná jako člověk, ale některé psí vlastnosti zůstávají bohužel hluboce zakořeněny v její psychice. Stačí malý stres a hned se vrátí do své psí minulosti. Co se projevuje i tím, že stále spí schoulená do klubíčka. Tohle byl konec videa. Pokud se vám video líbilo, určitě dejte like. Nezapomeňte mi hodit follow na osobní profil na Instagramu a dát odběr se zvonkem, aby vám nic neuteklo. To bude k dnešnímu videu vše. Já se s vámi loučím a vidíme se příště. Ahoj.